Společnost Lorenz Logistic poskytuje komplexní profesionální služby v oblasti nákladní dopravy, autoservisu, skladování a logistiky. Během 20letého působení na trhu získala zkušenosti a cenné kontakty, které maximálně zúročuje ve prospěch každého zákazníka. Stěžejní činnost společnosti je v oblasti nákladní dopravy. Státy Beneluxu, Polsko a Německo patří k hlavním přepravním destinacím firmy Lorenz Logistic. Do těchto zemí zabezpečuje pravidelnou přepravu zboží, především z České republiky. Díky tomu se může zaručit, že vaše zásilka dorazí do místa určení do 24 hodin. Mezi další přepravní cíle patří Francie, Anglie a Švédsko. Dopravuje jak celovozové zásilky, tak i zásilky sběrného kusového charakteru. Velmi žádané přepravy just in time jsou samozřejmostí. Firma Lorenz Logistic vlastní více než 70 kamionů a v jejím logistickém areálu v Klatovech s více než dostatečnou parkovací plochou se nachází sklady, administrativní budova, servisní dílny, myčka i čerpací stanice pohonných hmot. Všechna nákladní vozidla společnosti Lorenz Logistic jsou vybavena informačním systémem Dynafleet firmy Volvo, pokrývajícím celou Evropu a umožňujícím stálý kontakt mezi vozidlem a dispečinkem a tím i přehled o pohybu přepravovaného zboží. Systém využívá GPS a pohyb vozidel se přenáší přímo na internet. Tím může zákazník sledovat pohyb svého nákladu bez pomoci dispečera. Touto technologií se minimalizuje i počet ujetých kilometrů každého vozidla, což vede k maximální efektivitě. Systém současně funguje jako podpora pro non-stop operativní dispečerské centrum. V rámci zkvalitnění služeb byla založena pobočka v Polsku s cílem rozšíření působnosti směrem na východ s vlastním dispečinkem a vozovým parkem. Firma je pojištěna z titulu odpovědnosti dopravce dle CMR do výše 600 000 eur na zásilku u renomované pojišťovny. Nemusíme připomínat, že veškeré přepravy jsou prováděny s maximální diskrétností a péčí a v rámci kompletních logistických služeb zajišťuje firma i veškeré celní formality při dovozu i vývozu zboží. Některá vozidla jsou určena výhradně pro určitý druh zboží. Pro přepravu matrací se například používají speciální skříňová vozidla s dvojitou podlahou, umožňující stlačení přepravovaného zboží, čímž se objem přepravované zásilky na vozidle zvětší na 120 kubických metrů. Lorenz Logistic zajišťuje důležité přepravy just in time, charakteristické přesností a spolehlivostí dodávek pro společnosti působící v automobilovém průmyslu, kde zboží naváží přímo do hlavního montážního závodu v Belgii. Přepravy v rámci Evropské unie jsou zajišťovány velkoobjemovými návěsy a soupravami od 100 do 115 kubických metrů a vnitřní výšce 3 metry. Kamiony společnosti Lorenz Logistic přepravují i high-tech výrobky a farmaprodukty, kde je nutnost využití skříňových a chladírenských návěsů s dvojosádkou.
Zmiňovaný satelitní systém zde slouží jako bezpečnostní prvek, kdy při vychýlení kamionu z předem naplánované trasy dává okamžitý signál dispečerovi a tím zaručuje maximální bezpečnost přepravovaného zboží. Pro tento druh zboží je firma pojištěna proti všem rizikům do hodnoty 1 milionu 270 tisíc eur na jednu zásilku. Přepravy pro chemický průmysl tvoří podstatný podíl na celkovém počtu přeprav firmy Lorenz Logistic. Jedná se především o transport plynu CO2 mezi chemickými závody v České republice, Belgii, Holandsku, Německu a Polsku. Přepravy jsou zajišťovány speciálními cisternami z Klatovské centrály a také z polské pobočky ve Vlocławku. Všechna vozidla firmy Lorenz Logistic jsou vybavena pro přepravu nebezpečných nákladů dle evropské dohody ADR. Řidiči vlastní průkaz o pravidelném proškolování. Špičkové značky Volvo pro zajištění přeprav není vůbec náhodný. A netřeba připomínat, že zaměření na jednu značku umožňuje větší efektivitu, zvláště v servisních službách. Firemní autodílna zajišťuje kromě servisu vozů Volvo i opravy tahačů MAN, Mercedes, a to včetně přípojných vozidel Schmitz, Schwarzmiller a Kögel. Pro maximální flexibilitu vůči zákazníkům firma provozuje sklad náhradních dílů Volvo a návěsů Schmitz. Měření geometrie kol, nákladních vozidel a celých souprav snižuje opotřebení pneumatik i spotřebu pohonných hmot. Válcová zkušebna brzd umožňuje kontrolu účinnosti včetně seřízení brzd celých návěsových i přívěsových souprav. Pneu servis, měření emisí, opravy elektroinstalace, servis a montáže klimatizací, autorizovaný servis brzdových systémů, včetně seřízení a diagnostiky ABS a v neposlední řadě přípravu vozidel na STK. To vše nabízí firemní autodílna. Mezi další služby Klatovského logistického areálu patří myčka pro nákladní automobily, kamiony a autobusy, která je obdobně jako autoservis přístupná nejen vlastním vozidlům. Mytí je možné včetně případné dezinfekce vnitřního nákladního prostoru vozidel přepravujících potravinářské produkty, přičemž mycí prostředky mají potřebný atest Ústavu pro státní kontrolu. Čerpací stanice v areálu firmy byla doplněna o možnost tankování přísady AdBlue, která redukuje zplodiny výfukových plynů dle normy Evropské unie. Komplexnost služeb rozšiřuje firma o sklady. V logistickém areálu v Klatovech nabízí skladovací prostory ve dvou halách o celkové velikosti 4500 metrů čtverečních, odpovídající prostoru pro 8600 euro palet. Sklady jsou v provozu 24 hodin denně a jsou vybaveny moderní manipulační a regálovou technikou s řádně vyškolenými pracovníky. Zajišťuje přebalování, etiketování, evidenci zboží a paletového konta s online přístupem zákazníkům, cross-docking, konsolidaci a distribuci ke konečným příjemcům v rámci České republiky, ale i na Slovensko a do Polska.
umožňuje i skladování nebezpečného zboží. Evidence je ve všech skladech díky EAN kódům pohotová a přesná. Elektronická zabezpečovací signalizace s kamerovým systémem zajišťuje maximální zabezpečení i pro skladování high-tech výrobků. Samozřejmostí jsou ve všech skladech elektronické požární systémy. Skladová hala Lorenz Logistic o velikosti 2000 metrů čtverečních v areálu Airport Logistic Park v Praze Kněževsi vznikla pro obchodní zastoupení regionu Střední Čechy a Praha. Druhá pobočka v Pohořelicích u Brna je určena pro zákazníky zaměřené na distribuci v rámci Moravy a Slovenska. Nabízí skladový prostor o velikosti 1000 metrů čtverečních. Které si díky svému přístupu k zákazníkům společnost Lorenz Logistic získala, ji předurčuje a současně zavazuje využívat nejmodernější automobily a technologie při dopravě i skladování. Proto se společnost řadí mezi vyhledávané dopravce v České republice v rámci Evropské unie.